Slyšíme se? Jenom jsem chtěla upozornit, že toto video není vhodný pro slabší povahy. Takže jestli se strašpitel, tak to radši vypni. Jak se jenom někdo může hrát sám na schovávanou? O tom se dneska právě budeme bavit. Jedná se o hru Hide and Seek Alone. Hra je velmi slavná v Japonsku a v Koreji. Jedná se o to, že hráč nechá posunout většinou teda panenku démonem. No a potom už se hraje hra. Však patří mezi ty nebezpečnější, proto ji není dobré zkoušet. Než hráč začne s hrou, je zapotřebí, aby umístil svoje domácí mazličky mimo dům. Většina lidí, co s tím má totiž zkušenost, tvrdí, že údajně se potom třeba jejich kočky chovaly divně. A nebo že prostě psy úplně bezdůvodně štěkali. Takže z toho plyne, nezbavuj se mazlíčku, nehraj tu hru a nebudeš nic muset řešit. Další poznámka, která se k tomu váže, je ta, že by hráč měl být v průběhu hry doma sám. Údajně by totiž panenka mohla začít útočit i na členy domácnosti. Hráč svoji panenku má na začátku hry pojmenovat. Po případě ještě nějakého plyšáka, medvídka. Prý údajně je lepší si vybrat medvídka, protože panenka je dost podobná nám lidem. Tudíž démon je už vlastně už jenom kousek k tomu, aby ovládl lidské tělo. Medvěd či panenka se teda pojmenuje a je důležitý, aby hráč tu panenku nebo toho medvídka nepojmenoval po sobě. Protože démon by to zase mohl pochopit tak, že si má vzít tělo toho hráče. Následně má hráč vyjmout z panenky nebo z medvídka podle toho, co si vybral, tu náplň, kterou je vlastně ta hračka vycpaná. Do hračky následně hráč vloží rýži. V některých asijských kulturách se předpokládá, že se rýží uplácejí duchové. Konec konců to má symbolizovat panenku s vnitřními orgány. No prostě nechutný. Do vnitřku té hračky se má ještě dál vložit něco ze hráče. Někdo uvádí ostřižky nechtů, někdo zase vlasy, ale každopádně by se tam určitě neměla dávat hráčova krev. Krev by mohla démona posílit a to hráč nechce. No a nechci, či vlasy panenku k hráčovi připoutají. Panenka se následně bude muset sešít pomocí červené nitě. Červená nit je symbolem toho, že právě panenka dostala krevní cévy. Červenou nití se potom ještě samotná panenka obtočí kolem dokola. V tomto bodě je panenka připravená. Později ve hře hráč bude potřebovat slanou vodu anebo sůl. Ta bude zapotřebí k tomu, aby se potom hráč zbavil ducha v panence. Hráč pro rituál, o kterém se budeme bavit za chvíli, bude potřebovat nějaký předmět, který je ostrý, ale ne zas moc ostrý. Pokud by totiž rituál fungoval, znamená to to, že pokud hráče panenka či medvídek najde, tak ho s tou věcí bodne. Nejlepší je proto si vybrat třeba špendlík. Někde zase doporučí párátko. Dřevěné párátko, tak já fakt nevím. Hráč si připraví vanu nebo velké umyvadlo, napustí vodou a potom počká do 3 hodin do rána. Hráč má taky zasnout všechny světla v domě. Ale má nechat zapnutou jenom televizi, která bude problikávat v závislosti na umístění panenky, což je jako absolutně creepy, to je hrozný. Přesně ve 3:00 má vzít panenku sebou hráč do koupelny. Chce-li hráč začít hru, má začít opakovat 3x hráčovo jméno. Poté hráč pokračuje umístěním panenky do umyvadla nebo do vany, která je naplněná vodou.
Důležitým bodem v této hře je taky, aby hráč měl nějaký svůj vlastní úkryt, ve kterém právě má tu televizi zapnutou, ale jinak všechny světla v domě mají být vypnuté. Hráč se teda ještě ujistí o zapnutí své televize, zkontroluje, zda jsou vypnuté všechny světla a může se začít hra. Následně se ještě hráč vrátí k panence a tentokrát se sebou vezme nějaký ostrý předmět. Hráč v koupelně dokončí rituál. A to tak, cituji, že řekne jo. Našel jsem tě, teďka jméno panenky, a pokračuje v bodnutí panenky třikrát. A nechá to, čím bodal, s tou panenkou a odejde ten hráč. Z té koupelny pryč. Přesně řečeno, hráč odejde do svého úkrytu. A v tento moment může být panenka posedlá a může se snažit najít hráče. Pokud už chce hráč hru ukončit, tak si vezme do úst slanou vodu, toho prý má ochránit před tím duchem. A ještě pro jistotu si sebou vezme celou tu sklenici té vody, kterou si předtím připravil s tou slanou vodou. Pokud hráč chce ukončit tu hru, tak je zapotřebí najít tu panenku a vylejt co nejpřesněji na ní tu slanou vodu. Prý je ale dost pravděpodobný, že ta panenka nebude v té koupelně, ale že spíš bude někde jinde, takže se může přemístit. A může mít u sebe ten špendlík, nebo v nejhorším případě nůž, kterým právě ten rituál byl proveden. Panenka bude hledat hráče. Poté, co hráč vylel slanou vodu na panenku, pokud ji teda našel, tak se má prý přestřihnout ta červená niť. A ještě hráč musí třikrát opakovat vyhrávám. Nakonec se doporučuje hračku zlikvidovat. Co je důležité určitě zmínit, je to, že se nesmí při té hře usnout. Jakmile hráč začne hrát hru, tak nemá opouštět dům. Tak jo, pokud jsi se dostal nebo dostala až sem, je vidět, že nejseš vůbec, ale vůbec strašpitel. Gratuluji. A doporučuji ti otestovat tři tvoje nejlepší kamarády. Schválně se ukáže, jaký jsou oni strašpitlové a zda dokážou také dokoukat toto video až do konce, jako ty. Každopádně tady určitě nezapomeň dát odběr, ať se vidíme u dalšího... Já jsem musela říct TikToku. U dalšího videa na YouTube. Tak se měj krásně, ahoj. We'll be right back.